Ahoj, my vás vítáme u nového videa. Dneska jsem tady já a Petr Havlíček. Ahoj. A připravili jsme si pro vás téma, o které jste si hodně psali, a to je strava a doplňky výživy pro ženy 45+ a dál. Já bych to jenom trošku upřesnil. Dobře. Připravila si to Teres. Ne. Teres si to připravila. No já jsem, ano, to, ano. Já jsem zpracovala ty dotazy, které nám chodí. Ano, takže jsi to připravila a já se pokusím... Já jsem jenom se skládala ty dotazy, víš? Jo. Takže, první dotaz byl, proč tolik žen začne okolo 50 přibírat? Jestli se zpomaluje metabolismus vinou menopauzy a klimakteria? Jak se tělo ženy mění a lze metabolismus nějak zrychlit? Ono to bude trošičku složitější. Za prvé bych řekl, že k těm změnám už dochází o trošku dřív, že vlastně se uvádí, že ta premenopauza, to zná ty první hormonální změny, které ještě ta žena nemusí jako úplně zaznamenat, už se objevují třeba po 40, to zná kolem 42. 43. roku věku, ale samozřejmě je to individuální a vlastně to, co se děje, nebo respektive to, co ženy v podstatě vnímají, začíná porucha menstruačního cyklu, že jo, začíná to být ne úplně pravidelně, tak jak to bývalo do té doby. No a tam ten hlavní problém, který tam je, to, že se mění to tělo. A taková ta lidová moudrost říká, že žena se mění třikrát ve svém životě. Poprvé v pubertě, kdy vlastně získá vlastně ženské tvary. Po druhé, kdy to, co na ní zanechá určitě nějaké stopy, je těhotenství, to znamená, tam se ta postava mění po druhý. A po třetí je to právě v menopauze, kdy dochází k poměrně zásadním hormonálním změnám a vlastně díky tomu vlastně začínají i změny menstruačního cyklu. Ale právě díky hormonálním změnám dochází i ke změně postavy a vlastně k nárůstu tuku, k redistribuci tuku, kdy vlastně dochází k tomu, že ta postava se mění ve smyslu, ubejvá trošku třeba zadek i tuk ze zadku a začíná přibývat tuk na břiše. Bohužel ten rizikový tuk, takže mnohdy právě to přeformátování té postavy je spojeno i s dalšími rizikovými faktory, které souvisí s hromaděním útrobního tuku, jako je vyšší cholesterol, jako je třeba hypertenze, riziko cukrovky a tak dále. Zároveň s tím ale dochází i ke změnám na kostře, to znamená, ta kostra se stává pomalu, ale jistě jemnější, křehčí, že jo? Proto vlastně tam potřeba, až se k tomu dostaneme, i něco přidat v rámci třeba suplementace. Ale pochopitelně dochází i k úbytku vlastně té aktivní hmoty a nárůstu tuku. To znamená, ta postava se opravdu začíná měnit a není to jenom o tom, že by se vlastně v uvozovkách zpomalil tak zásadně metabolismus, ale to zásadní jsou právě ty hormonální změny, ke kterým dochází, kdy vlastně tak, jak to v tom cyklu byly ty čtyři fáze, že jo, tak teď se to najednou dostane vlastně v té postmenopauze do jednoho a de facto je klid. A má na to vliv i životní styl tý ženský, pokud bude jako aktivní, celý život bude dobře jíst a cokoliv, jestli se dá oddálit ta menopauza, nebo to je daný geneticky? Já jsem slyšel jeden názor, že to je i dáno v podstatě počtem dětí a tak dále, že čím déle ta žena nebo čím více má dětí, takže tím později ta menopauza přichází, ale nemůžu říct, že to je nějaké zlaté pravidlo, na to bychom tady asi potřebovali spíš gynekologa na rozhovor, ale nemyslím si, že aktivita, že když ta žena bude jako hodně aktivní, že by si tím oddálila menopauzu, naopak, když bude příliš aktivní, tak si ji může spíš navodit. A pak jsou tam samozřejmě určité zdravotní problémy, kdy se ta menopauza v podstatě musí i ze zdravotních důvodů vyvolat, třeba díky právě určitým typům onemocnění, které třeba tu ženu ohrožují poměrně výrazně. Takže ten aktivní životní styl je pochopitelně v pořádku. Protože, jak jsme říkali, k těm změnám dojde. A ono, když mám 30 kg nadváhu, nebo v obezitu už v tomto případě, a ještě do toho přistoupí menopauza, no tak nastává tragédie. Hmm. Takže naopak, i když se na to vyprdnu, tak ve chvíli, kdy vidím, že se mi blíží ta 40, tak to už by mělo být takový to, jako se fakt jako zamyslet a říct si, jestli bych neměl ten život malilinka to přehodnotit, aby ta menopauza potom na mě neměla tak v podstatě obrovský vliv, ale
je potřeba se s tím napřed smířit, že určitý vliv to vždycky mít bude. Jo, a podívat se třeba i na babičku, maminku, že jo, a tak dále, jak u nich to vypadalo, jak tam se ta postava změnila, protože to pravděpodobně to, že to půjde tímhletím směrem, to riziko tam pochopitelně je. To znamená nečekat, až ta menopauza ve své podstatě přijde, až začnu mít problémy a teď si začnu rvát vlasy, ježišmarja, co s tím mám dělat. Ono se v té menopauze s tím jako fakt blbě něco dělá, protože tam navíc trpí i psychika. Jo, tam dochází k poměrně kolísání nálad a k poruchám spánku a k návalům horka, že jo, a tedy. A v momentě, kdy mám vlastně i takhle blbou náladu, nebo respektive kolísá mi nálada, tak i ta motivace lítá nahoru dolů, že jo, a i ten pocit toho, jestli jsem odpočatej, nebo jestli energii na to ze sebou mám něco dělat, tak to pochopitelně taky kolísá. Takže je to jednodušší to všechno dělat v momentě, kdy jsem to začal už dělat několik let předtím a už se držím v nějakém tom standardu. Když to začít dělat něco úplně jiného v této době, asi není úplně to nejjednodušší. Na druhou stranu pro mnoho žen, že mnoho žen žilo v tom, že ono to vlastně jde. Protože já znám celou řadu i svých klientek, kteří řekli, že do té 40, 45 to bylo v pohodě, já jsem nemusela vůbec nic řešit. Protože oni se vlastně učičíkají tím, že vlastně je to v pohodě, že tu váhu pořád mají dobrou, že vlastně nic nemusí a bac. A najednou je tam za 2 roky plus 20 kilo. A to je samozřejmě to, čemu by bylo fajn jakoby předejít, protože my jsme takový ty prokrastinátoři, že jo, který řeší ty věci mnohdy až 5 minut po 12, ale tady je potřeba si uvědomit, že řešit tohle 5 minut po 12 je hodně těžký. Takže je pravda, že ubývá svalová hmota, to byl taky dotaz. Ano. Opravdu ubírá svalová hmota, přestože žena cvičí, je možný svalový růst a je třeba držet něco extra nad obecná pravidla? Ale to je, no a to jsme zase v takovém tom, bych řekl, trošičku rozporu, kdy se nám to tady malinka to začíná mydlit. V rámci toho, co vlastně chci a proto bych měl všechny ty opatření dělat dlouho, dlouho předtím, než k tomu dojde. Protože samozřejmě pohybovou aktivitou, správnou výživou a tedy jsem schopen držet hustotu kostí a nemít tam takovej devaz, že jo, té kostní tkáně, protože to cvičení k tomu pochopitelně přispívá, ono jako myslet si jenom, že sebou ládovat vápníkem a že teda ty kosti udržím v tom stavu, v jakém byly, to asi tak jako úplně není pravda. Ale to znamená ten určitý pohyb, nebo mít tam pořád nějaký aktivní pohyb a nebát se ani té silové zátěže, protože ta vytrvalostní zátěž je fajn, řeším tím nějakou kardiovaskulární zdatnost a tak dále, ale pokud si chci udržet tu svalovou hmotu, tak bez nějaké formy silové zátěže to asi nepůjde. Jo, a navíc, jak jsem říkal, ty svaly prostě v ten moment začínají ubývat. A teď k tomu připočteme, ale dáme tam, trošku zase rozstřelím jako blbě v tomhle tom. Protože zároveň po té 50 začíná takové to kritické období toho rychlejšího stárnutí organismu a větší riziko určitých typů onemocnění a tak dál. Takže tam zase jedno z těch doporučení je ten metabolismus moc nerozjíždět. Mm-hmm. Naopak spíš třeba ten příjem utlumit v rámci anti-agingu a utlumit i příjem bílkovin trošku. Takže tady je teď potřeba najít nějaké to optimum mezi tím, abych o ty svaly moc nepřicházel, ale zároveň bych se nepřežíral tou bílkovinou, abych neměl příliš vysoký energetický příjem, protože to pochopitelně vede i k vyššímu opotřebení organismu. Ono pak zase v tom pozdějším věku, kdy už ty svaly fakt jako letějí dolů, tak tam naopak zase potřeba k tomu přistoupit malilinka to jinak a i to množství navýšit. Takže třeba v tomhletom období já bych i s těma bílkovinama byl trošičku opatrnější, spíš bych šel víc do rostlinných bílkovin a kombinací rostlinných bílkovin, abychom zajistili dostatek bílkovin, ale zároveň zase moc nestimulovali ten mTOR, to jak jsme tady s Jirkou se o tom velmi často bavíme, a omezili v podstatě i to riziko vzniku onkologických onemocnění, protože já jsem našel studie,
tak pokud ten příjem hlavně živočišných bílkovin po té 50 je výrazně vysoký, tak riziko vzniku onkologických onemocnění narůstá až o 400%. Takže jsme tady opravdu v takovém tom kritickém období přehodnocování, nebo respektive těch změn, které by ale už měly nastat předtím, než v podstatě přijdou. To je jak teď tady si všichni drbem hlavu s energiem, jo, jak to bude, co bude, kdyby to někdo řešil dopředu, tak možná, možná tady nebudeme v tomhle stavu. Ale to, jak jsem říkal, my jsme taková společnost prokrastinátorů, která to vždycky nechává. Ono to nějak dopadne a pak, ježišmarja, ono to nedopadlo, jak jsme si mysleli. Na tohle už si odpověděl, ale tak další otázka byla, často se zhoršuje i kvalita spánku, ano. Má to vliv na přibírání? Pochopitelně, protože když se bavím se svými klienty, tak spánek je jedno z nejdůležitějších témat a ve své podstatě já ho v rámci našeho životního stylu řadím na jedno z takových těch nejčelnějších míst, protože zaprvé my jsme si ten spánek jako programově sice jako z blbosti, ale zničili, protože jsme měli pocit, že když budeme jako moc spát, tak si toho moc v tom životě neužijeme. On je opak pravdou, že když budeme málo spát, tak si toho moc neužijeme. Ale právě, že ten spánek je i naprosto kritický pro hmotnost, protože ty studie jednoznačně říkají, že právě nedostatek spánku je spojen s nárůstem hmotnosti, ať už díky tomu, že zapínám geny, kterými způsobují vyšší ukládání tuku, že se rozvíjí inzulínová rezistence, výrazně stoupá riziko zase onkologických onemocnění. Ne nadarmo WHO třeba práci na směnu zařadila mezi potenciální karcinogeny. Zároveň ale se mi mění taková ta hormonální regulace pocitu sytosti, pocitu hladu, takže já, když se blbě vyspím, tak mám o zhruba jakých 10, 15, 20% vyšší hladinu grelinu a o to samé nižší hladinu leptinu. To znamená, mám větší hlad, větší potřebu jídla, mění se mi trošku preference chuťová, začínám si vybírat takový ty rychle stravitelný, energeticky výrazný jídla. Navíc mám méně serotoninu, to znamená, jsem nasraný, že jo, takže si potřebuju zařadit do toho jídelníčku takový ty pochutiny, kterými aspoň třeba trošku vystřelej dopamin a udělá se mi po nich dobře. Takže to je samozřejmě zase ta další věc, která k tomu přistupuje. Takže i tohleto, dobrý dotaz. I ten vlastně ten nekvalitní spánek pochopitelně přispívá k tomu, k nárůstu váhy a zvyšuje riziko vzniku těch onemocnění, o kterých jsme se bavili. Pak tady máme zase podobný, má strava vliv na hormonální rovnováhu, jak si nastavit kalorický příjem? Může být rozložení makroživin stejné jako u 20-leté holky? No to asi nemůže, protože u té 20-leté holky, já teď nevím, jako z jaký strany mám trošičku začít, jo, ale já začnu trošku jinak. Ta 20-letá holka je furt takový jako tele, který toho moc neumí, to znamená, no tak 30-letý holky, jo. No i ta, že jo, pořád je to takový, ale proč to říkám? Že na ty běžné činnosti třeba spotřebovává větší množství energie. Když je pade, šede, tak už mám rutinu. Že to znamená, na běžné činnosti už jsem schopen prostě ušetřit mnoho energie. To znamená, už jenom z tohoto důvodu tam nemůžou být stejný makra. Zároveň, jak jsem říkal, trošku ubývá aktivní hmota. To znamená zase, potřebuji o to malinka to třeba snížit, protože toho se asi, pokud nebudu dělat teda kulturistiku na plný pecky, tak asi ani ta kulturistka v těch 50 nevypadá. No jo, ale víš, jako, že ubývá 20. svalová hmota, tak každému by, jako, ne každému, ale mnoho lidem dojde, že teda asi by měli jíst víc právě těch bílkovin. No ale to jsme zase u toho, že to, co jsem říkal před chvíli, zase tady jako si budu potencovat tímto riziko, že je to složitý nastavit ten příjem, protože i ty konkrétní doporučení, všechny, které jsou třeba v rámci toho anti-agingu a anti-cancer doporučení, jsou v tom ten příjem bílkovin snížit a jít do té rostlinné bílkoviny. Ale nikde není samozřejmě napsáno, no ale když žena výrazně sportuje nebo když muž výrazně sportuje, tak ten příjem by měl být takový, protože to pochopitelně nikdo neřeší a ono dneska, když máš 70% lidí s nadváhou nebo obezitou, jo, tak už se dneska jako úplně nebere, že to je jako běžný standard, že se ten člověk hýbe.
A ono je to s těma bílkovinama těžký, že jo? Protože ty teda jako sociální sítě nemáš, ale jako většina lidí ty sociální sítě má. A teď... Mám, ale nelezu na ně v rámci svého duševního zdraví. Tak když na to koukáš, tak všude se doporučuje jako rakety bílkovin. Holky 2 gramy bílkovin, 2,2, protože... Ale když je ti 20, jsi v pohodě. Když je ti pade, už to jako úplně v pohodě být nemusí. No ale jakože už to vyplývá, jakože už je skoro nutnost jíst takový množství bílkovin. No to samozřejmě není, že jo, to je otázka, nakolik jsou to biznisový doporučení. A teď ještě si vemou 2 gramy bílkovin na svoji váhu. No, nikoliv ne na aktivní hmotu. I s tukem, že jo. No. To je jenže, ale to je zase, to, a to jsme taky s Jirkou řešili xkrát, že všude doporučení, 2,07, 0,8, 1, 2, 3, 10 gramů čeho, na kilogram čeho. Hmm. To se ani když se podíváš do učebnice, tak to tam není. Jestli to je ideální váha nebo čistá tělesná hmotnost, protože když ten člověk je obézní, tak je to přece jako úplně nesmyslný doporučení. Ano, chápu, že ten obézní člověk, který se trošku hýbe, tak sám sebe daleko víc opotřebovává jenom tím běžným pohybem, takže možná potřebuje vyšší dávku bílkovin, ale na co se to počítá, že jo, potom dá. Takže já vycházím z nějaké té aktivky. Jirka, pravděpodobně taky někdo vychází z ideální hmotnosti nebo hmotnosti, kterou chceš vlastně dosáhnout. Takže... Trufni si říct teda nějaké jako číslo? Hele, určitě. A teď je otázka, jestli se na nás dívá víc jako žen fitnessaček a nebo žen jako normálních. Ale hele, ty doporučení všeobecné jsou třeba jít na záchovu. Já bych u aktivního člověka na záchovu fakt nechodil, ani v tomhletom věku, a určitě mít minimálně gram i víc od trošku, ale v rámci toho, abych to zase na druhou stranu vyeliminoval, to riziko toho vysokého příjmu bílkovin, to znamená té permanentní stimulace toho mTORu, tak bych používal rostlinnou bílkovinu, která mTOR tolik nestimuluje, a zároveň bych zařazoval časově omezené jezení nebo nějaký systém půstů do toho, což samozřejmě zase je náročný, že? Když si omeš, že budeš mít nějaký hormonální výkyv a teď do toho ještě se nemáš najít. Jo? Takže jako přistupovat k tomu trošku intuitivně a říct si, hele, dneska to nejde, nebo dneska to půjde. Takže nedělat si z toho zase jako úplný dogma, takže já bych šel i klidně na trošku vyšší dávku bílkovin. Udělal bych třeba ten příjem na úrovni opravdu nějakých zhruba 80% optima, to znamená o 20% nižší energetický příjem. A zároveň bych zařadil časově omezené jezení, to znamená smrsknul bych to jezení třeba na nějakých, v případě ženy, 10 hodin, vlastně, což už se dá tam krásně zařadit snídaně, oběd i večeře a ještě i tím stylem, že prostě jedno, dvě, tři, jedno, druhý, třetí jídlo a nic ve své podstatě, žádný užírání mezi tím, plus samozřejmě přiměřenou pohybovou aktivitu. Jo. A teď záměrně se vracím k tomu, že jít na 80% optima. To znamená, já potřebuji zhruba vědět i s těma aktivitama, kolik, jaké množství energie spálím. Jo. Ale teď já tady neprezentuju nějaké vědecké studie a tak dále, protože se obávám, že tady na tohleto téma toho moc nebude, navíc i vlastně v rámci anti-agingu a dalších věcí jsou to poměrně nový záležitost, říkám nový, tak třeba 10 let, takže těch prací tam ve své podstatě asi moc není, navíc pokud se nejedná o léky, tak tyhle ty strategie, jako tyhle studie na to, jak si zachovat zdraví a prodloužit život, jako se nikomu moc nevyplatí. Takže to moc tady v rámci toho není, takže se bavím, prezentuju svůj názor, svoje pracovní zkušenosti a trošku nějaké přemýšlení do toho na základě těch informací, které jsou z těch ostatních oborů. Takže já rozhodně nechci říct, že žena prostě teď ubejvá na svalech, tak tam naperem tu bílkovinu a zatížíme to obrovským množstvím tréninku a ona se za 5 let koukne do zrcadla a řekne, no ty vole, kdybych byla tlustá, tlustší o těch 10 kilo, tak možná bych vypadala o 20 let mladší. No a byla bych možná spokojenější. Takže je to... Ale je to složitý období života, který je potřeba nějakým způsobem přetrpět a pak už se to všechno hezky ustálí. Jo? A je to, jak říká jedna moje kamarádka, nebudu jí jmenovat, říká, já už se tak těším, až budu ta postmenopauzální důchodka. To bude pecka, žádný výkyvy, stabilní nálada, žádný návaly. Ještě nebudu muset pracovat s povinností. Říká, to bude nejkrásnější období mýho života.
Pak tady mám to taková otázka. Jak poznám, myslím, hodně, málo nebo akorát? Dá se řídit dle výpočtu z kalorických tabulek? Je to myšleno tak, když jako neví, že si to napíše do kalorických tabulek? Váš výšku, váhu, věk a ono jí to vyplivne nějaký číslo. Hele, já jsem zásadně pro, protože to vědomí je důležitý tam. To je to stejné, jako kdyby se mě někdo zeptal, mám si někdy spočítat, kolik utrácím? A jaký mám příjem, že to taky jako můžu jet doma, teď najednou zjistím, že ten strožok je úplně prázdný a navíc ještě tady dlužím nějaký bance milion, že jo, na kreditce. Takže jako ano, to aspoň jednou za čas, ta bilance, to zvědomování si toho stravování vůbec jako není blbý. Zvlášť v dnešní době, jak si sama řekla, internet je plný různých doporučení, které jsou více či méně validní. Takže jasně použít nějaký software, který asi nebude úplně komplikovaný, jo, tady v rámci tohoto, což není zas až tak jako úplně jednoduchý, ono strašně záleží i na tom, jaký vzorce tam jsou, protože občas se to výrazně liší, všechna ta doporučení. Asi bych se tam vyprt na nějaký odpočítávání aktivit a podobný nesmysly, prostě já potřebuji na jedné straně vědět, tolik zhruba mám mít energie, bílkovin, tuku, sacharidů, to má dáti a oproti tomu si tam nasypu ten svůj příjem a z toho mi vyleze to dál. Jo. A pak vidím, jak moc si to zhruba odpovídá a bych řekl, že ve chvíli, kdy plásnu mi vyjde spotřeba 2000 nebo 2100 kilokalorií, což je ta běžný prací prášek, běžná žena, no, tak v momentě, kdy já si zvědomím nějakých 1700, 1800, tak si řeknu, jo, je to v pohodě, prostě víc to řešit nemusím, že ono zaprvé to bude o trošku víc, protože když to začnu zapisovat, tak už v ten moment jim jinak, protože už najednou jim vědomě a nechodím a tady něco nestrčím do pusy a tam něco nestrčím do pusy a trošku víc o tom přemýšlím, takže potom si třeba i upravit v rámci toho, jsme řekli o trošku nižší příjem, tak si to tady na to nastavit a zároveň mám jistotu, že když ten příjem mám o trošku nižší, že když se něco objeví, nějaká příležitost zážitku gastronomického třeba, tak tam mám furt ten polštář, do kterého se trošku vejdu a i když to přejím, no, tak ty další dny mám zase o krapičku méně. Nicméně ten o trošku nižší příjem oproti optimu, ale vždycky nad hodnotou klidového metabolismu, což je bazál plus 10%, tak se držet někde mezi tím optimem a tím klidovým metabolismem, tak tam někde se vlastně energeticky pohybovat. Ale pochopitelně, čím jsem fyzicky aktivnější, tím více to bude vzdalovat od toho klidového metabolismu směrem k vyšším hodnotám. Pokud jsem neaktivní, no tak se to bude téměř blížit tomu klidovému metabolismu. Jednoho kamaráda, to je filmař a ten má krásný výraz pro ty lidi, kteří vlastně sednou ráno do toho auta, přesunou se do toho klimatizovaného kanclu a pak se zase přesunou zpátky. On říká, to jsou ty bazálisti. A on tím má na mysli, jako, že jedou na bazál, že vlastně nemají vyšší spotřebu než bazální. Takže pokud jsem ten bazálista, no tak jsem, s dovolením použiju zprostý slovo, tak jsem v prdeli. Protože s tím metabolismem a s tím vším jako horko těžko budu něco dělat. No tak jezdím. Ale nejseš bazálista, protože chodíš cvičit, protože se hejbeš a tak dále. Takže jako bazálista je míněn člověk, který jako fakt z toho zadku těch 22 hodin nesleze, protože buď sedí na židli, nebo sedí u telky, a nebo leží. Že jo? Takže tam jako, co tam chceš z tohohle čarovat? Z toho nejde udělat ve své podstatě nic. To můžeš pak jenom hezky oblíknout a dobře namalovat a doufat, že to někdo neprokoukne. Pardon. Máš ještě něco k té výživě? Napadá tě něco? Hele, já bych jako asi v tomhle tom jako nedělal úplně rozdíl, jestli ten člověk jestli by měl nějak drasticky změnit stravování a úplně překopat makra a změnit úplně jídelníček. To asi jako úplně ne. Já určitě, co bych tam, tak bych se i s někým poradil, jestli nedoplnit, když by ten přechod byl třeba trošku horší, tak jestli se neporadit s gynekologem, jestli to nějakou hormonální substitucí, dejme tomu, když by to bylo jako fakt komplikovaný, protože ono občas ty přechody nebejvají jednoduchý,
A nebo jestli i nějakým přírodním preparátem na bázi rostlinných extraktů, tak jestli ten přechod trošku jako nezmírnit. To tady mám též dotaz. Mohou pomoci nějaké doplňky stravy a jsou nutné něco jako maka, vitamin E, hořčík? Tam spíš jde o nějaký extrakty s fitoestrogenama, který by mohly trošku pomoct, ale říkám to opravdu o tom spíš, jak ten přechod probíhá. Mnoho žen akorát řekne, že občas, že jako samozřejmě vnímají, že cyklus nefunguje tak, jak by fungovat měl, a že občas jim je teplo a občas jsou nasraný, ale že jinak nic zásadního tam není. A pak je spousta žen, který... Je ten spánek, ne? Docela jako je častý, ta porucha toho spánku. Ano, ale jako zažil jsem už jako X, který jako kdy přišel a řekl, a bylo to jako v pohodě, bylo to jako opravdu v pohodě. A jako vůbec nedokážu říct, jako, kde by to bylo horší a kde by to bylo lepší. To bychom fakt potřebovali sexuologa, teda pardon, gynekologa tady na to. Ale je to spíš o tom, když cítím, že to není úplně dobrý, tak se jít poradit s odborníkem, který jakoby dokázal zhodnotit, hele, tady je potřeba, tady nám stačí byliny, nebo tady už potřebujeme léky. A to dneska naštěstí, teda ne, že bych jako chodil někam, měl přechod, ale už od klientek vím, že i spousta lékařů, gynekologů je schopná říct, hele, jako nebudem to medikovat klasicky, skočte do lékárny, kupte si tohle, nebo tohle, ono vám to s tím přechodem trošku pomůže. No a když tohle nepomáhá a pořád mi není jako úplně nejlépe a nechci to třeba trpět rok, dva, tak potom se i poradit s tím lékařem, na tom ve své podstatě není špatného, proto i tu medicínu máme, že? Aby s některýma věcma pomohla, protože něco ta medicína umí, něco jde hůř, něco jde líp. Takže jako proč to nevyužít, není na tom nic špatného, protože ono tam samozřejmě to není jenom to, o čem jsme se bavili, ale třeba ani to libido není úplně nejlepší, ani ten pohlavní styk není úplně nejpříjemnější, protože vlastně se snižuje i množství vlastně toho sekretu, který se tvoří, takže jako celkově může trpět i ta kvalita té partnerské komunikace. Což mi připomíná třeba jedno, v čím se to dá zlepšit, jeden doplněk velmi jednoduchý, je kyselina hyaluronová. Teda tenhle ten stav třeba té vaginální suchosti je schopná jako výrazně zlepšit. Takže máme další věc, která tam je, protože řekněme si na rovinu, tohle to je nesmírně důležitá. No, vlastně. Jako součást života a vlastně spokojenosti, protože jako když zmizí i tohle, no tak tam je obrovská frustrace. Pro oba, ano, jako já když to vemu z pozice chlapa, tak mít doma ženu, která se mnou nechce spát, ještě navíc nasraná, v noci furt chrochtá, budí se, že jo, tak ten vztah pochopitelně bude trpět. A tam bych řekl ještě, že jako ty manžele by se neměli bát jako tady o tom mluvit. Jo. Je to složitý téma, ale no, prostě ženská mlčí, řekne nic. Ano, hjusne, co se děje, nebo hjusne, máme problém, co se děje, ale nic. No, to známe všichni, ale to je, víš co, to je o tom, že když ti dva jsou schopni spolu sdílet a mají spolu nějaký zájmy a mluví, tak ani tohleto téma třeba nebude takový problém. Tam, kde se holt mlčí, tak tam to asi problém trošku větší bude. Že? Navíc je to... To řeknu jako úplně blbě, taková... problém ani padesátníků, víš, ale... Já vím, ale teď jako je potřeba si ještě domit jednu věc, že? Tam, která do toho vstupuje a kdy je opravdu potřeba komunikovat. Že to je přesně takový to kritický, kdy my tady sice řešíme jako ženský, ale my chlapi to máme taky. A teď my si to jako samozřejmě nechceme přiznat, že něco takového se děje, tak ty dámy svoje opouštíme, že? Hledáme si ty 20, 30, aby jsme si to ještě jako dokázali... Že ještě furt ještě jsme ty jurové, no ale ono, i u toho chlapa platí ta gravitace jako docela dokonale, takže, nebo zákony gravitace, takže v momentě, kdy jako taky nežiju úplně dobře a taky řeším nějaký to kilo navíc, taky nejsem vyspalej, taky jsem permanentně utahanej a nasranej, no tak mám možná ještě větší problém než ta moje žena, že jo, teď si myslím, že mi to spraví ta 20 potom. Ono nic. No. A ono nic, jo. Ono no, možná, na chvilku, víš. Ono možná brnkne na začátku, no, ale... Pak a i ta 20 z toho začne být otrávená, že jo? Na co si pořizuje tlustýho milence, že jo? Který v noci chrápe a prdí, že jo? A stojí mu jenom někdy, když náhodou neměl stresy v práci.
tak. A nenaštvala ho doma žena, kterou má doma. A tedy, tak. Je taky jako komplikovaný. Jo, ona ta sympatikotonie těm hrátkám moc neprospívá. No. No a když jsme nabrnkli ty doplňky stravy teda, máš tam nějaký? A když vezmeme to všeobecné doporučení, tak určitě zvýšit příjem vápníku. Jo, tam ta, díky tomu, že tam hrozí to riziko vlastně odvápňování, tak určitě, tak jak se doporučuje těch 1000 mg denně, tak tady zvýšit na 1500, bavíme se o všeobecných doporučení. No ale potom jako samotný vápník, který se střebává za pomocí Dčka nebo Kčka. Hele, ten... Dčko je povinnost pro všechny víceméně už dneska, nebo Dčko v kombinaci s Kčkem, ale to Kčko přece jenom, když máš pestrou stravu a máš tam dostatek zeleniny, tak aspoň do sebe nějak jako dostaneš, ale Dčko ne. Jo, takže určitě i Dčko přidávat, a to nejenom jako v menopauze, ale v momentě, kdy vím, že na to slunce vylezu jednou za čas a ještě mám na hlavě pro jistotu takovýhle slamák a jsem napatlaný ochranným faktorem 100, aby se mě to náhodou aspoň trošku nedotklo, tak pak to Dčko jako ve své podstatě nemám, protože stravou ho do sebe nedostanu. Proto dneska celá řada odborníků mluví o tom, že Dčko není vitamín, ale že to je pro hormon, protože se tvoří v organismu, protože jedna z charakteristik vitamínu je, že je přijímáme stravou, že? Což v případě toho Dčka Dčka nejde, jako kdo sní denně porci tuční ryby mořský, aby do sebe dostal to přiměřené množství Dčka. Jo, proto se říká vlastně jeden z těch důvodů, že vlastně my máme tu světlou pokožku, protože těch slunečných dnů u nás je méně než třeba v Africe a proto potřebujeme mít menší ochranu před tím sluncem, abychom si dokázali dostatek toho Dčka vytvořit. No, no to jo, jenže zase potom, když někdo vyleze po roce na sluníčko a nenamaží se krémem, tak co je lepší? Pálit se, nebo... No, být trpělivý, že jo, a nevyvalit se tam jak vorvaň na 2 hodiny, ale prostě 10 minut a 10 minut, zas ten čas pro to vytvoření toho Dčka není o tom, že se tam budu válet 2 hodiny a spálím se, že jo, jak kreveta. Takže potřebuji aspoň trošičku, hele, spousta lidí, je to i o tom, v podstatě si potřebuješ vytvořit i dostatek vitaminů. Ráno vylejzá sluníčko, že jo, ven, tak se slíknu do naha, vylezu ven, vystavím se na chvíli tomu sluníčku a ono se to začne tvořit taky. Takže jako hele, spousta vědomých lidí tohleto dneska dělá, jakože opravdu nahatý vylezou na ten gauč a jsou tam třeba těch 50 minut při tom vycházejícím slunci. Od serotonin to začíná, počíná hormonální produkcí, to končí, že to má opravdu jakoby svůj vliv na to, ale mě to hold. Ještě ty, ježišmarja, zase. A radši zatáhnu ty závěsy, že aby mě náhodou neosvítila. Já to jsem dělala dneska ráno, ale tak to bylo kvůli horku, že jo. Tam zatáhla závěsy, zatáhla žaluzie, tam máme jinak saunu doma. No tak než to zatáhneš, tak se odhalíš, že jo, sousedi se pokoukají, budou mít radost. Nemyslím si, jestli v 5:30 ráno teda jako... A to by se zdivila, kolik lidí stává. Jsem myslela to Dčko. To sluníčko tam nějaký je, že jo, tak jak otevřu to okno, nadechnu se, podívám se do toho. Je to hrozně příjemné. Skvělý. Fakt, zkus to. A máme okno na východ. A teď jsem se to třeba udělala s Jakubem, ještě uvidí, jak chodíš tam rozhalená, že to třeba budete mít to ráno ještě hezčí. Připravuje snídaně, jo. Tak... Aha, tak vy to máte ve žrádle, no, tak... Pak tady je dotaz na zavodnění organismu. Mm-hmm. Co s tím? Hýbat se, odsolit, to zná stáhnout trošku příjem soli. A hýbat se? Občas. Hýbat se, no jasně. No jako stačí, co řekneš, hýbat se. Chodit, nesedět, tak. To znamená rozhejbat tu svalovou pumpu, která mi trošku pomáhá s tou lymfou. Tam je potřeba si uvědomit jednu věc, že ten lymfatický systém potřebuje pomoc, jo? Protože to je, v podstatě jsou to cévy, které končí vlastně v těch prostorách a potřebují tu tekutinu, že jo? Tu lymfu tam odsaď odstranit. A oni mají taky chlupinky, kterýma to jako nahánějí nahoru, ale ta svalová pumpa k tomu je nezbytně nutná. Takže já když si vezmu ty moderní džíny, že jo? Tady si je hezky utáhnu v tom pase, že jo? Teď mi to tady takhle nad tím vybublá. Teď si ještě dřepnu, takže to přeruším tady, že jo, opřu se o ty nohy, no tak jak ty nohy potom můžou vypadat, že jo, a nad tím
pasem, jak to taky vypadá, to je jako i ten aktivní člověk, že jo, když se podívá ráno do zrcadla a večer do zrcadla, jo. Tak jsou to dva odlišní lidi, že jo. Ten ráno je takový jako hezky čistý, vyhlazený, teda když se dobře vyspal, dokonce vidí i nějaký ten sval, no a večer se podívá, říkáš, ty vole, kdo to je? Jo, takže právě i to hýbání se v průběhu dne, to je jedna prostě z těch věcí, kterou my pořád jako nechceme pochopit. A to je to, že my si myslíme, že když budeme chodit teda jako sportovat 4x do týdne, třeba na hodinu, že tím něco jako zásadně změníme, když potom těch zbývajících 24 hodin prosedíme, nebo 23 a půl hodiny. Zrovna jsem na to dělala příspěvek, že hodina cvičení je 4% celého dne. Ano. To spočítala blbě, ne? Ne, nepočítala. Hodina je 4%? Fakt? 4 a kousíček. No a to je, vidíš, to jsi mi tím krásně teď potvrdila a nahrála, že já se potřebuji hýbat celý den. Jako, a teď jsme ještě pořád u toho ten mladý starý, že jo? To je, když jsme u té spotřeby, tak ten mladý, že jo, má furt potřebu něco dělat. Nevydrží, že jo, furt máchá rukama, mele hubou, že jo, a tak dále, chodí, pobíhá. Jsi ještě nezastar, viď? Já odmítám, no. Já mám malé děti, já nemůžu. Jo, když to tam potom v tom pokročilém věku, teď už se veš, že seš v té pozici, to všechno je na hovno, sex mě nebaví, že jo, chlap mě sere doma, že jo, a tak dále, tak sedí, že jo, a jenom počítá a děláš. Musím říct mamce, že to její sekání trávy je vlastně pro její zdraví. No samozřejmě, jakýkoliv pohyb, že proto i ty doporučení všeobecní jsou každých 30 minut sezení, přerušit a začít se hýbat. A to je přesně to, co potřebujeme prostě všichni, čím více vlastně v průběhu toho dne hýbeš, tím je to lepší, ale Já jsem se teda teď jako strašně v tom jako promotal, ale tím jsem chtěl říct, v těch 50 vlastně, když si tam jako sednu a sedím a sedím a sedím, protože vlastně už jsem ten unavený tím životem a ty hormonální změny, tak a nemám tam jakoby ten drive, no tak logicky ta spotřeba jde prostě dolů. Když jsem pořád jako i ty rtuťovitý lidi, že jo, který se prostě furt hýbou, což třeba, jak se říká, že nechci zestát, já jsem byl teďka ve Standa Show, ty vole, jsem se tam furt viděl, že tam nejsem v obraze, protože jsem byl pořád někde na té židli a on jako dopředu říkal, že se nemám moc hejbat, že mě pak diváci neuvidí, no tak jsem se několikrát přestal vidět na té obrazovce. Ale to je přesně to, co drží vlastně i ten metabolismus v nějakých obrátkách. To je to permanentní sezení, tak se říká, že vlastně to znišující, pokud sedíš 2 hodiny v kuse, ale tam stoupá riziko vzniku nadváhy, obezity, inzulínové rezistence, až diabetu druhého typu, hypertenze a tak dál, až onkologických onemocnění. To znamená, zase já tím dřepěním si to celý rozhazu. To znamená hledat i způsoby, jak vstávat od toho stolu, jak se protáhnout, rozhýbat. A tedy bohužel obávám se, že to, že si 4x stejně zajdu do toho fitka, prostě to tu situaci nezachrání. Když potom budu jenom v té melancholii, když to končí, že jo, všecko. Jako blbý. Takže to jako potřebuji. A to je přesně to, že když tohle budu dělat, tak se mi budou držet i ty neurotransmitery, že jo, toho štěstí, ty serotoniny, dopamíny, endorfíny, že jo, oxytociny, blablabla, který potřebuji k tomu, aby mě ten život furt bavil. Že já když to nebudu mít, tak jediný, co pak budu teda si produkovat ten dopamin, že budu plnit ty úkoly a budu žrát. Že? A to mi pak, to už jako, to už jako je pravda, na bilanční suicidu potom, že zjistí, že z toho života zůstala práce a žrádlo, tak no, to jako není úplně ideální. Máš pravdu, že spousta lidí jako v tomhletom věku už jako ztrácí ty svoje záliby, víš? Že... No a to je ta chyba. To je pak se podstatě... těší možná na ty vnoučata, no, jestli je oživej trochu. No, ale to je zase, že to hážu na někoho jinýho, jo? Ale já tam je potřeba si uvědomit, že až ty vnoučata přijdou, tak já musím být v té kondici, abych těm vnoučatům stíhal, že jo? Abych jim dal toho aktivního dětka nebo tu bábu, že jo? Který mu to vnouče přijde a přijde tam s radostí, protože to nebude jenom o tom, že babička mu strčí mísu buchet a zapne televizi, protože prostě navíc nemá, jo? Ale že bude schopná s ním i ty fyzické aktivity dělat. I když já chápu, že dneska spousta těch dětí má radši, když dostanou ty buchty a tu televizi,
zapnutou, protože nejsou od svých rodičů zvyklí se hýbat. A teď bába najednou bude aktivní a řekne, hele, jdem na procházku. To doma nikdy neděláme, že jo, co to je. Takže jako oni, to jsme začali už od dětství, ono už to není jednoduchý. Od začátku, když se vrátím k tomu ještě jednou k tomu standašu, tak já jsem se tam jako trošku rozčiloval chvílema. Protože slyšet názor, že přece děti tě milujou v momentě, kdy jim koupíš iPhone. Teď mi se chtělo jako zvracet v ten moment. To jsem říkal, to jsme teda jako společnost v úplný prdeli, když vlastně si lásku dětí kupujeme majetkem. Věcma. Takže ta aktivní babička, ten aktivní dědeček, že jo? Protože menopauza postihuje i nás muže, máme úplně stejný příznak, jenom nám tam nedělají ty hormony takový brikule, ale taky se potíme v noci, taky blbě spíme, taky máme návaly, taky máme blbou náladu, taky ztrácíme svalovou hmotu, taky nám klesá libido, taky nám vlastně fungují zákony gravitace na tělo a na naše pohlavní orgány. Takže ono je to takový jako oboustranný a je to... Není to nejjednodušší období života a tam je o to, teď dámy prominu, se z toho prostě neposrat. Jo, a jako říct ano, tak je to zase další fáze, ale potřebuji si udržet, jsi to řekla krásně, ten optimismus, ty zájmy, že jo, pořád trošku toho mladistvího ducha, protože to je to jediné, co mě tam při těch aktivitách udrží, protože když tohle vyhasne, tak skončím jako možná 80% tady tohohle národa, čtením blbejch zpráv a zažíráním melancholických nebo nasraných stavů. To je problém tohle s těma těma. Všichni teď sedí, žerou a koukají na zprávy. No tak já už jsem... Ne, žerou, no, jí. Tak já už jsem... Úplně jsem se od tebe zkazila. No protože to se ale jinak nazvat nedá. Jo? Jo, to je jako, že sedu v sobotu, si udělám dobře, že si koupím kýbl KFC a basu piv a sedím, žeru, čumím na televizi a mám se... Dobře? Jo? Přijdeš jako z práce, ano, kde pracuješ a těšíš se na to, že si dáš to jídlo s tím pivem. Mm-hmm. To je jako, to je super, že jo? A zde by si třeba, jako, mně přijde jako jednoduchý nebo hezčí těšit se na toho partnera, hele, tak si pokecáme, užijem si sex, půjdem na vycházku, že jo? Nebudem čumět na tu televizi, podíváme se třeba do kina, nebo hele, tady Martin, divadlo, jo? A tak. Já si můžu to pivo jídlo. Takže... Ale samozřejmě i to pivo a jídlo tam patří, ale jo, to je přesně to, ale ne, že se tím jako umrtvím úplně, že prostě zbouchám ten kýbl, že jo, toho smaženého hnusu a pak udělám jenom a vypnu, že jo. To možná, jestli není levnější vypít flašku levného čuča na to, abych se vypnul večer. Možná zdravotně to dopadne úplně stejně blbě. Já mám poslední otázku, taková perlička na závěr, ale těch dotazů přišlo kopice. No. Vliv štítné žlázy na hubnutí a přibírání. Opravdu osoby se sníženou funkcí štítné žlázy mají obtížnější cestu k tomu zhubnout, i když mají už léčbu? Hele, každý, kdo řeší nadváhu a obezitu, tak ví, že to je obtížná cesta. Prostě to není jednoduchý. A u štítky je problém v tom, že ty nevíš, že se něco děje. Ty začínáš jenom být trošku jako unavená, občas tě zima, občas vnímá, že máš nízký tlak a že ti najednou leze váha nahoru. A než tě napadne si s tím zajít doktorovi, tak už tam může být pár kilo navíc. Teď ono ještě chvíli trvá, než vlastně se ustálí ta dávka toho léku, než si to v podstatě hormonálně sedne. Takže jako ano, je to trošičku horší, ale zase na druhou stranu, když už se to zadaří, tak pak je to v pohodě, jenže pak zase ale nesmím dělat příliš velký brikule, protože pak zase rozkopu i dávkování toho léku. Ono se to nějakým způsobem ustálí, já řeknu, tak teď ten příjem prostě snížím, ale v ten moment zase tomu doktorovi rozbiju to, co on se mi tam snaží vlastně tou hormonální substitucí narovnat. Takže potřeba to dělat zase i nějakým způsobem přiměřeně a neříct, dobrý, tak teď je to srovnaný, tak já tomu tělu zase naložím. Aby to nedopadlo tak, že mu řeknu, tak já ti naložím i ty štítní žláze, protože zase spotřebovává moc a příjemně nízký, tak snížíme ještě víc. Teď to dopadne tak, že místo 100 mg dostanu 150, pak možná 175 a tedy. Takže ano, samozřejmě, vždycky člověk, který má nějakým způsobem zdravotní problém, může mít to svoje snažení o to se sebou něco udělat horší. Dík, to bylo pěkný. Rádo se děje.
Tak jo, tak jako z tohohle téma to je asi vše. Hele, asi ano, samozřejmě neřekli jsme tam žádný konkrétní jídelníček, žádný konkrétní rady, ale je to pořád o tom, co tady říkáme furt. To jídlo má být dobrý, pestrý, správně snězený, v pohodě a tu, prostě tady jsme řekli ano, trošku snížit příjem, dát si bacha na bílkoviny. Že možná to, co jsme nezmínili, je takový to kontroverzní, ale prostě to období nabírání, tvorby toho útrobního tuku, což je prozánětlivá tkáň, sebou nese právě ta rizika vzniku některých těch onemocnění, tak já bych z toho jídla hlavně v tomhle období potřeboval, když už se tohle děje, vyházet ty prozánětlivé potraviny. Což je zbavit se všech průmyslově zpracovaných potravin, rostlinných olejů na bázi semen s převahou omega-6 polynenasycených mastných kyselin. To jsou které? No to jsou ty, co se všude používají ve velkým a doporučují, že jo, slunečnice, soja, kukuřice, prostě všechny semenné oleje vykopat. A co řepka? Na to se někdo ptal na řepkový hele, olej. Řepka. No, řepka je taková trošku specifická plodina, kdy ona obsahuje velký podíl mononenasycených mastných kyselin a zároveň má poměrně slušný podíl omega-3 a omega-6, myslím, že to je 1:2. Mm-hmm. Což vůbec není blbý. Mononenasycený jsou relativně stabilní, vůči oxidaci jsou stabilní a je tam dobrý poměr omega-3 ku omega-6. Ale, za mě jsou tam v podstatě dvě ale. Za prvé, E3. To první ale, že sehnat jako olej tohoto typu v přiměřené kvalitě nerafinovaný je u nás trošku problém. To je první věc. Druhá věc je, že ta naše strava už je dneska tak narušená. Myslím teď poměr omega-3, omega-6, kdy optimální je, nebo i tak, jak to bývalo v minulosti, 1:3 až 3:1, tak dneska WHO říká maximálně 5:1 omega-6 versus omega-3. Realita je 1:12, 15, 30, v Americe dokonce někde snad i kolem 1:50. Takže i když ten řepkáč třeba ten poměr má dobrý, tak ale pořád tam přivádím další šestky, které já potřebuji stáhnout a naopak potřebuji zvýšit příjem omega-3, což je to další, to, co jsem chtěl říct, že v podstatě zbavit se těch šestek a výrazně zvýšit příjem omega-3, to znamená rybího oleje, lněnýho oleje a podobných typů čeja oleje, nerafinovaných, tak aby ty, tady je zase ten průser v tom, že všechny tyhle ty polynenasycený mastní kyseliny jsou velmi nestabilní, velmi rychle nebo dobře oxidují, ale tím pádem se stávají prozánětlivé. Ty oxidativní produkty, které vznikají, zvlášť když se ty mastní kyseliny uvolní, že jo, z té vazby, ten glycerol, tak vlastně jsou velice náchylné vůči oxidaci, takže spousta autorů říká, ne, jestli vůbec jako nepoužívejte rafinovaný tuky, protože se používá teplo při jejich zpracování. Čímž pádem už ale část těch mastných kyselin může oxidovat. Takže když se vrátím zpátky k té otázce s tím řepkáčem, hele, pokud budu mít dobrou stravu, zbavím se zdrojů šestek, to znamená i třeba toho průmyslově vyráběného masa, mléčných výrobků, protože tam je to taky už xkrát víc, než tam bylo, jako už o tom celá řada autorů píše, i ty čísla udávají, o kolik je to, vím, že to je strašně těžký to najít, vůbec ty data tady k tomu, jak se liší třeba obsah omega-6 ve vejci z klasického velkochovu nebo od slepice, která žije přirozeně, ale ten rozdíl v tom samozřejmě, tak potom za mě ten řepkový olej vůbec jako není blbej jako zdroj tuku, když si ho nebudu lejt na tu pánev. Jo. Protože ty poly nenasycený jsou právě při zahřátí tepelně nestabilní. Oni sice ten má jako ten úžasný bod zakouření vysoký, ale to je rozdíl. Tady rozkládám teplem, vytvářím karcinogenní produkty. Ale druhá strana je ta oxidace. Takže já když ho v podstatě takhle vyčistím z rafinu, naleju ho na pánev, zahřeju ho a teď ho tam budu mít delší dobu, no tak mi to začne oxidovat. Ty poly, že oxidou, i poly nenasycení můžou oxidovat i v průběhu trávení, podle některých dat. Takže já jsem spíš proto, když už ty tuky tam přidávat, tak buď ve formě neutrálních tuků, což jsou ty mono nenasycený, proti kterým nemůže říct nikdo půl slova. Zároveň mají poměrně vysokou dávku ještě zachovanou antioxidantů, což prostě pořád se dostáváme k tomu, je to ten oliváč. Sice pro nás není úplně typický,
ale pořád je to ten olivový olej, no, jako používáš ten zlatý. Používáš ho teda i na pánev, protože jasně. předběhnu komentáře v tom, co teda mám dát na tu pánev. No ten oliváč nebo to, no, avokádo bych asi vynechal, protože za mě už to jako se dostalo někam, kde to být nemělo, už je to jako totálně neetický dneska, vysušuje to, dětská práce a tedy pro mě, já bohužel se omlouvám, že to vždycky vidím jako z více úhlů pohledu. Palmovej tuk, nerafinovaný, taky dobrý, je stabilní, že jo? A bambucký máslo, že to jsou všechno, kokosovej tuk, velmi stabilní, ať už bodem zakouření nebo oxidací, to znamená, byť mě zase spousta lidí bude napadat, že to je vrah, že jo, a zabiják, tak ale třeba kyselina laurová je protizánětlivá. A ten tuk je velmi stabilní na té pánvi. Je potřeba to i vyzkoušet, protože někdo na to reaguje, někdo na to nereaguje blbě a tedy. Ale vrátím se k těm pro zánětlivým potravinám. To znamená, říkali jsme vyloučit vysoce průmyslově zpracovaný, vyloučit zdroje omega 6 z jídelníčku, vyloučit vlastně všechny sladidla na bázi fruktózy, to znamená, ať už je to čistý fruktózový sirup, glukózofruktózový sirup, ale nebo i takový ty moderní šmakulády, jako je třeba agáve sirup, nebo vysoké množství klasického bílého cukru. Potřebuji omezit právě maso, červený maso a masné produkty. Jo, zase je tam nějaká sloučenina, která, já nevím, jak se jmenuje, zkrátku má neupět G, velké G, malé C, na kterou zase imunitní systém reaguje tvorbou pro zánětlivých látek. Takže tohle potřebuji vyhodit, potřebuji vyloučit všechna aditiva, která poškozují třeba můj střevní mikrobiom, ať už jsou to různá zahušťovadla, sladidla, konzervační látky a tedy. Takže tohleto, to platí nejenom v té menopauze, ale v té menopauze obzvlášť, protože tam samozřejmě díky tomu tloustnutí, díky hormonálním změnám tloustnutí, ukládání tuku do břicha, vlastně ten zánět, systémový zánět hrozí daleko víc. A dneska už celá řada odborníků jako říká, ano, příčinou chronických onemocnění je zánět. A příčinou stárnutí je zánět. Tam je shoda. V rámci anti-agingu, o což všem těm ženám i nám mužům v tomhle věku jde, prostě zpomalit to stárnutí. Ty máš ten anti-aging docela nastudovaný, viď? Nemám, to mají jiný, že jo, třeba pan doktor Exner, ten krásně mluví o anti-agingu, to je, já jsem inspiruju u něj, když spolu někde přednášíme, tak já ho strašně rád poslouchám. By bylo taky dobrý video. No, on mluví velmi hezky a je vtipný, jako velmi má přehled, to je... Víš, jak máš v životě, potkáváš takový ty lidi, kteří jsou renesanční, jako Leonardo, tak, a mají přesah do různých oborů, tak zrovna tenhle pan doktor mezi ně patří. Protože nejen, že to je lékař a neurolog a psychiatr, ale umí anti-aging a dělal vědu, takže je to takový, jako vždycky to je, jako s ním někde něco pracovat, takový jako poznášející. Tak jo, tak to máme asi celé, co myslíš? A čokoládu. Pro radost, kousek čokolády, už jenom kvůli tomu vysokému obsahu polyfenolu. A to je, hele, což mi připomíná, že jsi mi říkala, že když jsme tady u toho, že někdo nás se nám tam opřel do toho červeného vína, do toho resveratrolu, že by bylo potřeba asi těch 150 litrů denně nebo kolik? Ano. No, tak já bych si tam dovolil říct jenom jednu věc, že ten resveratrol je jeden ze skupiny vlastně těch polyfenolů, který potřebujeme, že to je v čokoládě, v kávě, že jo, v zeleném čaji a tak dále, v ovoci, v zelenině, že těch polyfenolů je celá řada a že se to sčítá. A že vlastně mnoho těch studií je na polyfenolu, na těch polyfenolů, na tom resveratrolu, který se vstřeba do organismu. Jenže pak je tam ještě to, že se část nevstřebá, a na tom si pak pošmáknou ty bakterie v tlustém střevě. A ty z toho vytvoří zase celou řadu dalších látek. Takže ono to zase to zjednodušit jenom na to, že v deci je tolik a že potřebují tolik. Ono to až tak jako taky není úplně tak jednoduchý. Prosím pěkně, ten černobílej úhel pohledu je sice jednodušší, ale pak se divíme, že to bylo černý a my jsme to vypili a jedli a najednou to bylo bílý a nevíme vlastně proč. Přestože to mělo být černý. A tím jsem asi domluvil. Tak jo, tak já to ukončím, jo? Tak to nějak ukončím. Tady, dáry, dám. Tady já. Takže to bychom měli, kdyby vás k tomu cokoliv ještě napadlo, tak nám to napište do komentáře a my se k tomu klidně vrátíme, když tam bude víc nějakých takových dotazů a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Já bych to uzavřel. Zavři. Děvčata, soucítím s váma, přechod je fakt hnus, mám to za sebou taky a nebylo to úplně jednoduché. Ahoj. Čau.